výjimečné psychické schopnosti? Jsou tu kolem nás v tuto chvíli dvě odlišné energie. A nejmodernější vybavení. Co jsi tam viděla? Stín! Pokuste se navázat přímý kontakt. Venku máme spouštěcí předmět, panenku. S paranormálními aktivitami z jiné dimenze. Cítím, jako by mi někdo tisknul hrudník. Mohl by to být duch? Lovci paranormální minulosti. V úterý a ve čtvrtek ve 22 hodin na CS Mystery.